Dobrý den všem. Česká národní banka zvýšila základní úrokovou sazbu o 0,25 bodu a tím nastartovala zdražení. Zdražení finálních cen v České republice. Proč si to myslíme? Česká národní banka používá jakýsi model k tomu, aby stanovila obecnou úrokovou míru. Často bývá v praxi používáno tzv. Taylorovo pravidlo úrokové míry, které vychází z toho, že v té současné existující úrokové sazbě na trhu se dá jakýsi příspěvek, který se vypočítává z toho, jaká je cílená inflace a skutečná inflace a z toho, jak je cílený růst hrubého domácího produktu a požadovaný. Oba tyto požadavky jsou násobeny koeficientem A nebo B a ve Spojených státech amerických zpravidla centrální banka dává stejnou váhu 50% na stabilizaci inflace a na hospodářský růst. V České republice Česká národní banka pravděpodobně používá jiný koeficient pro cílení inflace a jiný pro růst HDP. Česká národní banka včera rozhodla o zvýšení úrokové sazby o 0,25%. Ten samotný impuls, kdy oznámíte zvýšení úrokových sazeb, se projeví všeobecnou reakcí. A ta reakce spočívá v tom, že dodavatelé se vrhnou na své zákazníky, to znamená továrny, firmy, podnikatele, a začnou vyjednávat o zdražení. Protože zdražení peněz vyvolává pocit, že je potřeba zdražit vše, to znamená včetně dodávky služeb a zboží. Občanská demokratická aliance kritizuje toto rozhodnutí České národní banky ne z hlediska samotné fundamentality této změny úrokové sazby, ale z důvodu jeho načasování. Protože právě v závěru kalendářního roku je období, kdy ten trh je nejsenzitivnější, kdy firmy se svými dodavateli sjednávají nákupní ceny surovin na příští kalendářní rok. To znamená, kdyby tento signál byl vyslán až v příštím roce, byly by už ceny mezi dodavateli a odběrateli stanoveny pro rok 2018. V tomto období je trh velmi senzitivní a způsobí právě předpokládaný nárůst cen. Nárůst cen mezi dodavateli a odběrateli, ale ve svém důsledku i nárůst cen pro konečné zákazníky, to znamená pro vás, pro občany. Pokud vás zajímá příspěvky tohoto tématu, budeme rádi, pokud na našem facebookovém profilu nám dáte like a pokud byste se chtěli zapojit do odborné diskuze, rádi si přečteme vaše komentáře na téma úroková míra a jak by se měla stanovat konkrétně v České republice. Na tyto komentáře vám rádi odpovíme.